Čili vidíte u nového videa z tohoto kanálu. No, tohle je loučující se video. Už moje populace sledovanost ubíhá na každém videu. Na posledních 10 videí už jsem měla jen 2 nebo 3 lajky. Na prvních jsem měla nejméně 11. Sledovanost už mi šla dolů. A už YouTube mě neinspiruje tolik. A nemám nápady na natáčení videí. Možná jste si toho všimli, jak jsem teď asi 5 měsíců nenatáčela, myslím. Asi 5. A nenapadlo mě nikomu jinému než Adamovi nechat kanál. Je to smutný, že odcházíš. Ale rád ti převezmu kanál. Děkuji, Adame, že jsi mi to vzal. Jestli se se mnou taky chcete rozloučit, tak nechám zapnutý komentáře. Kdybyste mi kdybyste mi napsali nápady, co bych měla natáčet podle vás, tak klidně, ale nenapsali. Takže můžete se se mnou rozloučit a ahoj.